uděláme si teda tier list nožů v CS-ku, jo? Budeme brát v potaz jenom ten nůž. Nebudeme řešit skiny, budeme brát čistě a jenom ten nůž, OK? Klasický bajonet. Klasický bajonet šoupneme, hele, asi A. Určitě to není ten největší strop, ale rozhodně není průměrný. Prostě když vidíš bajonet, tak si neřekneš, že to je průměr. Bowie je za mě Dčko. Jo? Kdyby Bowie neměl tak basic animaci a neměl si... Takhle, ta basic animace mě sere, OK? Ale co mě sere ještě víc je, že to je jediný nůž ze hry, kde máš jednu ruku. Představ si, že si koupíš Bowie nůž a koupíš si rukavice za 2 500 eur a máš jednu tu rukavici. No já bych byl třeba nasraný, víš co, jakoby. Mě tam sere, že tam je jenom jedna ta rukavice. Jedna ruka. OK? Motýlek. Asi za mě furt Ačko. Lepší než bajonet, ale S-tier pro mě osobně motýlek není S-tier. Pro mě osobně motýlek není S-tier. Motýlek je skvělej, ale není to pro mě S-tier, borci. A uklidněte se, vole, mě tady roztrháte do sraček. Prostě je pěkná ta animace, má dobrý zvuk, jsou na tom pěkný skiny, ale jsou lepší. Classic Knife. Asi Beč. Ne, dáme A. Classic Knife je super, mně se to strašně líbí, skoro nikdo ho nepoužívá. Když je takhle klasik bez skinu, tak je to, kámo, strop jak piča. Crimson Web, Case Hardenedy. Mega se mi líbí klasik, fakt se mi líbí ten nůž. Falchion, Cčko. Není tak strašně jak Bowie, ale je horší než průměrný nůž. Za mě Bowie C. Flip Knife, Bčko, prostě klasika, Flip Knife, úplně v pohodě. Huntsman. Já bych dal Huntsman mezi B a A, protože Huntsman je prostě fakt pěkný nůž. Fakt pěkný nůž. Je underrated podle mě. No a Karambit. S-tier. Tady není o čem. Karambit je za mě asi nejlepší nůž celkově in-game. 100%, 200%. Prostě Karambit je nejvíc cool nůž ve hře. Má všechno. Ten Karambit má všechno. Má dobrou animaci, dobrý vytáhnutí nože, dobrý skiny, všechno. Všechno, Karambit je prostě skvělej. Hned za ním M9, určitě, M9 je bomba. Miluju M9, prostě jak se ti protočí v té ruce, když ho vytáhneš. Je obrovský ten nůž, takže i gemy, jakoby je, co je safír, ruby a emerald, na něm vypadají skurveně dobře, protože ten nůž je obrovský. A prostě celkově je to moc pěkný nůž. Danouši, díky za jeden bytík. Navaja. Nejhorší nůž ve hře, nenávidím ten nůž. Vypadá to jako, že s tím neotevřeš ani vyjebanou konzervu. Houbu by si o to stupil, teda takhle, ten nůž by si v houbu stupil, úplně k hovnu, a sám jsem otevřel dvě navaji, určitě tady potom Relop někde hodí klip, jak jsem otevřel dvě navaji, protože to byl velmi smutný moment mýho života. V dubnu to budou... Exot by mě mohl zaměstnat jako moda na za 5 korun. What the fuck? Teď mě dost možná několik lidí rozseká do hoven, ale Nomad je 100% mezi A a S, ale blíž to má si k tomu Ačku. Nomad je strašně pěkný nůž. Nomad je fakt moc pěkný. A hlavně Nomad je za mě osobně go-to nůž, pokud nemáte velký budget. Protože Nomad, i když máte Battlescare, třeba Forest DDP, on není ani trošku poškrábaný. Paracord je fakt dost dobrý nůž, ale málo kdy ho vidím. A přijde mi, že to je škoda. Protože Paracord je fakt dobrý. Fakt dobrý. Shadow Dagersky, Dčko, nesnáším Shadow Dagersky. Je to jediný nůž ze hry, když je vytáhnete, tak se vám zakvrdla obrazovka. Je to úplně na píču. Nenávidím Shadow Dagersky. Hnus, Grc, Blitka. Se Skeletonem jsem hrál párkrát, moc jsem jich neměl. Měl jsem Skeleton, Urban Masked, Stained a Fate.
a můžu říct, že ten nůž je skvělej, skvělej. Výborná animace, sedí do té ruky, nezabírá tolik místa, ale přesto je velký, prostě úplně ideální nůž, prostě, ale je drahý jak svině samozřejmě, ale prostě je geniální. Skeleton je naprosto geniální. Teď lidi možná budou z toho trošku v prdeli. Teď lidi z toho, paracord není pěkný, to už radši navaju. Ale Davis, ty jdi do prdele, protože jestli řekneš, že paracord je ošklivější než Navaja, tak jsi blázen a podle mě nehraješ CSko. Podle mě nehraješ CSko. Teď mě hrozně lidí rozseká, ale Stiletto je S-tier. Stiletto je, kámo, ten nůž je naprosto geniální a každý, kdo kdy hrál třeba Hitmana, tak musí milovat Stiletto. Stiletto je absolutně geniální nůž. Absolutně geniální nůž. Mně se ten nůž tak skurveně líbí. Tak skoro mě líbí. A hlavně tu rukojeť, on má tak pěknou i tu rukojeť. Prostě Stiletto je za mě nejlepší nůž mezi levnýma. 100% Stiletto je velký strop. Survival, Bčko. Survival je Bčko, prostě průměr. Talon, A. Je to horší brácha Karambitu. Horší brácha Karambitu. Určitě Karambit 1000x lepší než Talon, ale i Talon D. Talon D. Ale prostě mi tam sere jenom na to, jediný co mě na Talonu sere, je to chrastění. A Ursus je za mě průměr, já z Ursusu zase tak hotovej nejsem, ten nůž je pěkný, ale furt je to průměr, jo? Takže dáme srovnaní, blitk, nejhorší nůž ze všech, ne, nejhorší nůž ze všech Navaja, sračka, ujde, tohle je to průměr, pokud máte tohle, jsem s tím naprosto v pohodě, pokud máte cokoliv z tohohle, gratuluju, vybrali jste si pěkný nůž, pokud máte jeden z těch 4, gratuluju, máte prostě za mě z osobního pohledu nejhezčí nože ve hře. Tak jo, tak to máme hotový, takže takhle.